Máte to také tak ve vaší kuchyni? Po vaření čistíte jen vnitřek hrnců a nikdy ne jejich spodky. Moje rodina to dělala stejně, dokud jsem jednou nenavštívil přátele. Šel jsem pomoci do kuchyně a viděl, že jejich hrnce jsou tak čisté, že odrážejí světlo, jako by se na nich nikdy nevařilo. Byl jsem šokován. Jak může být takový rozdíl v kuchařském stylu? Po dotazu na přítele jsem zjistil, že používá silný čistič na bázi kokosového oleje. Okamžitě jsem si vyžádal odkaz a jakmile jsem dostal láhev, objednal jsem si ji. Nemohl jsem se dočkat, až to vyzkouším. Musím říct, že mé mnohaleté kuchyňské úklidy byly v podstatě zbytečné. Tohle je opravdu čisté a zářivé. Není divu, že hrnce mého přítele vypadají, jako by nikdy nebyly použity. Tento čistič na bázi kokosového oleje je opravdu úžasný. Přímo jsem ho nanesl na masný sporák a drhnul houbičkou tam a zpět. Sporák se stal bez poskvrny. Pak jsem ledabyle přejel požloutlý kuchyňský pult a po několika setřeních se vrátil ke svému čistému povrchu. Klíčem je, že je multifunkční a lze ji použít na různých místech. Už jde o žluté skvrny a vodní stopy na dřezu, spáry na toaletě, které nelze vyčistit kartáčem, nebo dětské kresby na zdi. Vše lze snadno vyčistit. Je také rostlinného původu, šetrný k životnímu prostředí a mohu s ním pracovat přímo rukama. Upřímně, když jsem to kupoval, nečekal jsem, že to bude tak účinné, ale po použití jsem zjistil, že jsem se mýlil. Práce, které dříve trvaly několik hodin, nyní zvládnu za půl hodiny. Opravdu lituji, že jsem o tom nevěděl dříve. Pokud plánujete velký úklid a nevíte, jaký čistící prostředek koupit, zkuste tento. Odkaz nechám v popisu videa. Kteří potřebují, si ho mohou objednat domů. Viděl jsi to? To je šílené. Je to opravdu úžasné. Věděl jsem, že je to dobré, ale nečekal jsem, že to bude tak užitečné. Tak účinný kuchyňský sporák, dlaždice a hladké mramorové desky se skvrnami musí být vyčištěny včas. Jinak se skvrny vsáknou do jídla a jakmile se vsáknou, už je nelze odstranit. Některé odolné skvrny jsou opravdu těžké odstranit. Běžné čisticí prostředky je nesmíjí, takže potřebujete mít doma 2 plechovky. Obsahuje aktivní látky a částice speciálně navržené pro čištění povrchů potravin, které snadno odstraní odolné skvrny na povrchu. Zesvětluje hluboké skvrny. Pokud máte v kuchyni dlaždice, nezapomeňte je důkladně a včas vyčistit.